Vážení diváci, určitě jste si všichni všimli, že tady nejčastější stroj, který se tu na trati vyskytuje, je Beta. Druhý nejčastější stroj je KTM. Ty Bety tu vidíme, jak ty značky. Víceméně samé 450, krom Michala Dorňákového, který má 300 dvoutakta. A Bilas má dvoutakta. Momentálně vidíte na rozjížďce taky stroj Beta 450, potom je tam KTM o obsahu 200 kubických centimetrů. Jako další, co to je? Jako další stroj na trati je KTM s kubaturou 125 kubických centimetrů a poslední je Beta 300 dvoutakt. Si nám najíždějí do druhého kola. Teda jenom David Cyprián, to kdo tu chodí častěji, nebo kdo už tu byl na předchozích ročnících, tak ví, že některé ty jména se tu objevují a opravdu famózně tady zdolávají ty zdejší podmínky a ty nástrahy, které si tady pozadatelé vyšlejí. Sami vidíte, že není to se pokáže. Zábíjí je stejná, ale některé prvky jsou opravdu obměněné. Se ujímá vedení v této rozjížďce. Je to vědí, je to všechno syn zkušeného táty a je tady boj o druhé a třetí místo. Pavel Hajn tady je dnes překážkou kamenou